Čau lidi, tady dostanete vás u dalšího replay z hry World of Tanks. Tentokrát z SP1C, Špépance. Tato bitva je skutku dobrá, potom jsem ji samozřejmě vybral ke zhlédnutí. A jak si ukážu, jak to tady pojede s lehkým tankem, takhle dobrým, jako je právě SP1C. Tato bitva následovala hned po bitvě s Tlačili Sermičkou, kterou taky můžete na mém kanálu vidět. Takže já jsem se rozhodl, že pojedu takhle samé do tyhletý pozice, tady ty 4G, což já dělám docela často, protože čekám, jak se bude vyvíjet si situace, že jo. Já skoro nikdy nemám taky ten klasický lehký tank, že sfotím jako tam, jedu sem, nechám se zabít, jo, a ti to mě končí, ne. Já se snažím tady tomu týmu vždycky pomoct nějak tím, že prostě někomu vědu dozad a tak dále. Takže tady jako zkouším, jestli tam někdo nebude, že jo. Jestli někoho jen tak nespotnu. Jo. Což jsem teda nespot, jo. A jakož mám šestý smysl, tak jsem tam nechtěl stát, aby tam nebyl ten vapovač vzadu a nedostal bych nějakou hezkou ránu třeba za 800 nebo co takovýho. Tak koukám, hele, tam je KV2, ještě co vykal. I historika už docela chytila pěkně hity od hufnic. Už má třetinu hapu dole. Tady teď se zemíška dostává tady od... Jak Pantera dostala těch 300? Něco? Tak si říkám, tyjo, možná bych mohl jakoby třeba tam jenom vědět. Tady z toho rohu, že jo, tak říkám, tak to tam můžu, zkusím to tam to. Za chvilku tam kouknu, kdo budu dívat. Jsem viděl moc, ještě moc, asi, ještě bych zajel trošku, už je moc. Nějak takhle. A budu čekat, jestli tam někdo vyjede. Mě bude aspoň tu první ránu, kterou oni čekat nebudou. No, tak tam už se objevila ta T. To je 40 vítka M103. Kam tam M103 by na mě mohla jako teoreticky docela slušně jako vyjet, jo. Tam by to asi šlo. Ale naštěstí tak to se nestalo, i kam. Tyhle, historika dostala kotla už docela rychle. On tam asi vůbec nic za ní neudělala. Což jako... To se jako dá čekat od takového hráče, že jo, jako nic moc, no. A konvej bude asi pitli, protože na ně vyjíždí dva týpci s houfnicí. To je jako špatně, že jo, to je nemilý. Takže říkal, že mu pomůžu s tím tu T49. Jsem takhle vyjel. Požil jsem automat. Nemá cenu mířit ručně, protože je to prostě papírák. Tak jsem skoro střelil, ale začal jsem nechat zrát, protože že jo, samozřejmě nemám nabito. Chce tomu asi smět, to může hebnul, nevím proč. Nevadí, měl problém. Říkám, tyjo, ten chytil pěknou teď ránu. Říkám, tyjo, co ta M103, ta na mě jako jede, nebo jako, co jako dělá ta M103, jo? Jako nějak jsem nějak nechápal, co vlastně vůbec jako zkouší jako to dělat, tak nevím, tak jsem říkal, tak já nevím, tak tady zkouším, co ta historika, nevím, ta historika. Zatím jako nic, no, tam je vypadá, že právě flank si vidí docela hezky, já nechci docela v pohodě, a vidím tu IS-3, říkám, tyjo, já mě ani mohl věc, tyjo, jedu na ní, tam historika tady asi není. Vlastně rozhodl, že na ní prostě pojedu. Tak jsem jel, pomůžu vždycky zezadu, on začne panikařit, jo, a rozstřelí ho ten, nevím, co jsem tady zkoušel, tady prostě nějak rozstřelit, tam jsou baráky. Jo, moc jsem přemýšlel. A teď ale jo. Ty vidíš, co dělám za blbost, jo? Kam mířím, jo, hele? Jo. Úplná kravina, to tam prostě nemůže projít, jo? Říkám, já jsem debil, tak si to brknu sem. Říkám, tak teď doufám, že se povede nad demi, nebo spíš nebo průměr vlastně, ne? Průměr. A říkám, vypálím ránu, tak to je v pitli, ty vole, tak to je na nic, tak no. A on chytnul, takže hezky uhořel. Říkám, pohodička, no, a ty, hele, jsem to říkal 46 HP, no tak... To 69 asi neprostřelí. Jo, z tvojí penetrací, že má, pokud nemá novolení goldy, říkám, tak co, než tam nabiju, tak tam dojedu, že jo. Ale skrabit to, že asi 3 náboje. I don't care, bing, jsem to říkal. Šup, blindshot. No, blindshot, to bylo zakraviny. Random shot už takovej, nedoměřený. A nabijím znova, že tady prostě nikdo není, že jo. Všichni jsou spotý až na Artinu, takže suverénně si jedu dál. Po nic nejde. Tak se jedu, on takhle jsem nabural, to jsem si koukal na mapu, nevím. A jedu sem, že jo. Tady se udělal další menší chybu, jo, která bude teď asi jako vidět.
Jo, za prvý jedu takhle debilně předkem, jo. To jsem si měl jako tady vždycky asi otočit, jo, ale to je zatím dobrý, ty tady spotnu tu 44. Dám jí jednu ránu, pak ona si to všimne, dám jí druhou ránu. A teď jako jsem takhle stál jak blbec, jo, prostě. Blbost. A ještě jsem ho trefil takhle do nauhlovaného předku, no. Takže jsem si opravil motor a jedu v oběd, jo, co bych jiného dělal. Takhle jdu oběd. A on se také rozjel, ale kam ty on bym ještě mohl najít ustřílet. A on takový, on se zaměřil na tu 69. Že má malo HP, jo, má malo HP, dáme kill. A vidím vaflovače, jo. A vaflovač, jo, papír, jo. Pert? Takový skoro náhodák, jo. A jde to. Celý bych ho mohl střelit ještě jednou. Ne. On tam prostě přesně musí zajet tu 69, tam přesně musí zabít, jo. Jak na schvál. A jak ukáže, že by mě nejde, jo, no tak to hodíme reload a je to v pohodě. No jdeme dál, jo. To kdo se oběrem, jo. Ale jsem všiml, že on se také vrátil blbě, katět. Počkat, to by měl blbost, to bych měl mohl se otočit zpátky. A je tam. Tady Cherry nám už gratuluje, jak jsme to hezky udělali, jo. No tak to jenom k němu, jo, vodička, jedeme k němu. Jedna rána. Druhá rána, teď přijde dopředu, teď jsem chytil, protože jsem mu tam vyjel. Jo, to on to, jak si asi nečeká, že po něm nebudu moc střílet. No takhle, bych ho možná prostřelil přes ty, ale jsem jako nějak nechtěl jako riskovat, no. Takže krásný 2500 damage s tím jedním tankem, což jako s lehkým myslím, že jako 2500 damage už je jako dobrý damage. No, ani jsem to moc nevystřílel. Skoro všechno prošlo, kdybych teda nebyl trouba, nesřel tu historiku jako rovnou tu první ráno a tím bych se vlastně jako ušetřil teoreticky toho ránu a to 44 jsem taky mohl trefit trochu líp, ale to je jedno, už se tak stalo. Teď už stačí jen půjdeme na výsledky, tak se na ně podíváme a uvidíme, co nám teda všechno vyšlo z toho. Tak tady máme ty výsledky. Zase jsem teda jenom třídu první, zapálený tank za tu historiku, jestli teda tam pěkně uhořela. 30 expu do světový kneme se super, to hodně přidávalo. 67 spotting, no. To je jako lehký tank, jsem tady mu nesplnil tady tu to očekávání, ale 2000 damage to úplně vynahrazuje. 2000 damage, což je koukám nejvíc ze hry, sice nebo moc, jo, Indian je skoro přesně stejně a tady je FCM taky docela blízko. 12 expů základních, 3 tanky, 14 zásahů, 100%, to je skvělý, to víc si třeba nemůžete, a 12 penetrací, no. IS-3 a T-44, tam to trošku, to jsem to trošku jaksi prodal, aspoň tý IS-3, jak to teda prodal, fakt jako luxusně, ale jinak OK. A to zase jeden hit, to si víc si přál 20 000 výdělek, skvělá hra. Teď to tank jenom doporučuju s autoloaderem, mi se tím přijde fakt skvělej. Jo, tady vidíte, že skvělej nemám nic moc, 50% na maskování. Ale je to skvělý tank, doporučuji zkoušet. Tak se uvidíme příštího replaya, zatím se mějte a čau.